Tureta, jo, bacha. Já nejsem Mimi. Ale zní jak Aleš Bejt. Nezní nijak, ty vole. Tak to je nuda, ty vole. O co jsme tě prosili, Pavle? Od i co jsme chtěli do ten Bejt. Půjte si kumbo, tady ten mi pojde. Jak Bejt, ty vole? Co to je? Tak jak Bejt, počím to máte? Je tam. Hovno. To ti jebeme. Alešku. Alešku, co to je, vidíme ti? Poznáte, jak jste.